Dámy a pánové, vítám vás u, řekl bych, hodně peprného videa, protože v dnešním videu jste se podělili, a nejenom se mnou, ale tím pádem i se všemi diváky, o váš nejtrapnější zážitek při vašem poprvé, rozumíme si, že jo. Takže dámy a pánové, nebudeme se zdržovat, protože myslím si, že bohužel u některých příběhů se opravdu hodně pobavíte. Takže nebudeme se zdržovat, užijte si shlédnutí videa, jdeme na to. Děkuji všem, kdo jste sdíleli se mnou váš zážitek, váš příběh právě z toho samého. Pokud budete chtít, abych vám sem přidal svůj nejtrapnější zážitek, co se týče toho samého, tak budu chtít pod tímhle s tím videem 3500 lajků. Jakmile dojdeme do této hranice, tak v ten moment pro vás připravím druhý díl těchto příběhů a zároveň vám tam přidám jeden svůj příběh. Ale to až v momentě, kdy nabereme dostatečný počet lajků. Nicméně teď se nebudeme zdržovat a jdeme na první příběh. Bylo nám okolo 17. Mě a mou přítelkyni seznámili naši kamarádi. No, nastalo léto. Po brigádě jsem jel za ní a šli jsme se projít večer do parku. Našli jsme si volnou lavičku. No a slovo k slovu a moje ruka jí zajela pod sukni. Tolik emocí, co jsem v ten okamžik cítil v sobě. A ona byla na mě. První problémy vznikly v okamžiku, kdy jsme se snažili najít správnou polohu na lavičce. Zkoušeli jsme všechno možné a nakonec jsme skončili v póze něco mezi misionářem a balancováním na jedné noze. V ten okamžik jsme zaslechli příjezd auta asi 15 metrů od nás. Přijeli si dělat nějaký večírek na čerstvém vzduchu. Mně, moje dospívající tělo, v tenhle ten okamžik vypovědělo, řekněme, službu. K tomu to totiž nebylo vůbec připraveno a vše mělo rychlejší konec než začátek. Ale stejně už jsem v ten okamžik nebyl panic. Já vůbec nevím, jakým způsobem dneska vlastně budu komentovat tyhle příběhy, protože ani u tohohle příběhu mě vůbec nenapadá, jakým způsobem toho komentovat. Jestli říct, jakože všechno se počítá, nebo já nevím, já vlastně půjdu k dalšímu příběhu. A tady je docela krátký příběh. Řeknu ti to zkráceně, Františku. Bylo to o tom, že 6x to bylo tam a zpátky a byl konec. Nevím, jak to mají ostatní, ale pro mě to mělo takový, řekl bych, nepřirozený průběh. Cítil jsem se v tom extrémně divně a nevěděl jsem, jestli jsem něco udělal špatně nebo ne a jestli vůbec to má tehdejší partnerka cítila. Asi za chlapy můžu říct, že spoustu chlapů tohle to určitě zažilo, takže asi to moc rozebírat nebudeme a navíc, dámy a pánové, uvidíte, že často se od mužů tyhle ty příběhy opakují, takže právě proto jsme několikrát rozebírali v několika videích, co se týče právě tyhle ty intimity, že ženy by měly s tím počítat, že něco podobného vůbec může nastat a spíše se naučit s tím pracovat, než to zní divně. Ale rozumíme si, že jo, dámy a pánové. Takže spíše se naučit s tím pracovat, než aby náhodou dívky z toho dělali nějakou tragédii nebo něco podobného. Pojďme se podívat na další příběh. Ožral jsem se natolik, že se mi ani nepostavil. Ani po půlhodinové ruční práci. Výborně zvolená slova. Výborně. Od té doby chlastám o něco víc. OK. Asi stres. Asi dolejhal na toho danýho člověka stres. Tak od té doby to je do něco víc. OK. Takže další. Jeli jsme s přítelkyní na výlet. Přišlo to na nás ve vlaku. Ano, ve vlaku. Ani jeden z nás to ještě nikdy nedělal. Ale prostě touha je touha. No, nebyl to ten nový typ vlaku, takže se to s námi houpalo tam a zpátky. Nebudu ti lhát, zážitek nula, ale když jsme to vyprávili klukům, tak mě brali za velkýho borce. Nevyprávil jsem jim totiž všechno do detailu. Nejdřív jsem se tam vůbec nemohl trefit. A co bylo snad ještě horší, byl ten smrad, který na tom hajzlu byl. Za mě osobně nedoporučuji. Vidíte, dámy a pánové, dokonce se díky dnešním videům a dnešním příběhům dozvíme recenze na věci, které byste jen tak podle mě na Google nenašli. Takže tímhle s tím bych řekl, že Alfa Bianca je jedinečný. Ne, dělám si srandu, protože podle mě na Google se to dá najít. Na Google se dá najít všechno.
i věci, které neexistují. OK. Tak. Víš, jako každý jsem byl mladý. Ano. Jako každý tento muž byl mladý. Takže. Nevěděl jsem, co k čemu, a téma, řekněme, toho samého, pro mě byla cizí a vůbec jsem netušil, co všechny ty pojmy, o kterých starší mluví, znamenají. Jednou jsem seděl ve škole na chodbě a zaslechl jsem, jak se kluci ze starší třídy baví o tom, že mu ho holka vykouřila. No, v tenhle ten moment moje mladá psychika si začala představovat, že muži dívka vzala a zapálila to samé. Protože jak jinak mám pochopit, že někdo někomu vykouřil? Je to tak, dámy a pánové. Je to tak. Jako z jisté stránky tohle pojmenování je velice, ale velice zavádějící. Takže rozumím tomu. A nevím teda upřímně, jak jsem to bral já, když jsem byl mladší, ale myslím si, že možná to bylo na podobný způsob, že jsem to vnímal, jak stejně tyhle ty pojmy a tyhle ty divný názvy, které tam vůbec jakoby jsou. Tak. Další příběh. No, tenhle ten příběh se mi stal bohužel zrovna při mém poprvé. Nevím, jestli je to trapný zážitek nebo šokující zážitek, ale já jsem z toho dodnes v šoku. Se svojí přítelkyní jsme si udělali romantický večer, všechno probíhalo naprosto skvěle. Potom, co jsme se podívali na film, jsme se společně lehli do postele a v ten moment jsme věděli, že přišel ten moment, ten okamžik. Začali jsme se milovat. No a při milování zřejmě moje tehdejší přítelkyně to někde četla na internetu, mi dala prst do konečníku. Fuck. To při vašem poprvé fakt nechcete. To při vašem poprvé fakt nechcete. Poslední věta tohoto příběhu je ještě řekl bych vražednější. Málem jsem se pokalel. Asi rozumíme, co se málem. Doslova i obrazně, co se málem. Tak jo, jdeme na další příběh, já už to víc komentovat nechci. Nebylo to úplně poprvé, ale asi podruhé, kdy jsme spolu slyšeli, že od svých známých, že to zkoušeli v křoví. A my, jelikož jsme byli mladí a říkali jsme si, že to musíme zkusit, tak jsme se vydali do jednoho parku. Dneska máme tady příběhy moc z parku, lidi. Nejdříve mi nemohl sundat kalhoty, protože jsme se vybrali debilní místo. Snad nemusím popisovat, že kromě toho samého mě ještě píchaly větve do boku. Ale to nebylo úplně to nejhorší. Nejhorší bylo to, že jsme oba začali cítit divný zápach. Možná už tušíš, co to bylo. Bohužel tuším. Zjistila jsem, že jsem si zády lehla na hovno. Dámy a pánové, jako doslova na hovno, ne, že si lehla, jakože to bylo nepříjemné, jako doslova na hovno. Nejhorší a nejtrapnější zážitek mého života. Nedivím se. Moje poprvé se netýká toho samého, ale spíše toho, když jsem zkoušel svoji přítelkyni udělat rukou. Víš, v té době jsem nevěděl, že dostala krámy a ani ona mi to neřekla. Když jsem se jí to snažil udělat rukou a vytáhnul jsem ruku celou od krve, tak jsem myslel, že jsem jí něco udělal a začal jsem panikařit. Pak mi to teprve vysvětlila. No, jo, umím si představit nějaký ten čok, se umím... Nezažil jsem to, umím si to představit, ale víc už se do toho zamotávat nebudu, protože ještě... No, to je jedno. Tak, jdeme dál. Žili jsme v té době na koleji. Její spolubydlíci odjeli pryč a měli jsme pokoj jen pro sebe. Připravili jsme si společný večer ve formě filmu a jídla. Ale já jsem byl v očekávání toho samého. Když přišla ta chvíle, že půjdeme na to, tak přišel okamžik, který asi žádný kluk nechce. Zjistil jsem, že už jsem... Jak bych to řekl, aby to YouTube nevadilo. Zjistil jsem, že už jsem končil přímo do trenek. Jak jsem říkal, dámy a pánové, těchto příběhů tady ještě máme pár, takže uvidíme. Pokračujeme dalším.
Byli jsme mladí a pamatuju si, jak mi moje rodiče apelovali na ochranu. Přitom komunikace s mými rodiči, o tom je úplně jiný příběh. No a tak s tímto strachem mě při mém poprvé nenapadlo nic lepšího, než použít 3 vrstvy ochrany najednou. Rozumíme se, doufám, že s tímhle s tím YouTube problém nebude mít. Boj byl to nasadit a potom to dostat dovnitř, protože jsem ho totálně necítil. Ale zase na druhou stranu jsem měl další výdrž. O těch pár vteřin. Jo, neumím si to představit. Jako, já nevím, jak vy, já možná jsem divný, ale já se neumím představit prostě jako 3 na jednu nasadit. Je to divný. OK, pokračujeme dál. Moje poprvé proběhlo v autě za městem. Za pár dní mi mělo být 18 a já jsem se nechtěl stát 18-letým panicem. A proto jsem se rozhodl, že tuto noc v tomto autě to prostě musím udělat a musím o to přijít. Nejdříve jsem nemohl pochopit, jakou stranou se vlastně ochrana nasazuje. Mezitím mi spadnu, ale potom, co už jsem všechno pochopil, se rychle postavil. V tuto noc jsem své poprvé zažil 4x za sebou, ale do finiše jsem nedošel ani jednou. Byl jsem tak nervózní, že mi to zkrátka vůbec nešlo. Ale hned moje další, to samé o týden později, trvalo 15 vteřin. Ano, dámy a pánové, jak jsem říkal, ve stresu se mužské tělo chová skutečně různě. Někdy moc rychle se chová, někdy zase se chová, se nechová. Jsem se do toho zamotal. Tak jdeme dál, dámy a pánové, podíváme se na další. Je mi 27 a jsem stále panic a přivádí mě to k šílenství. Řekl jsem si, že na tom není nic špatného, ale jelikož si nemůžu najít přítelkyni, tak jsem se rozhodl, že si objednám session s escort. Objednal jsem si štíhlou blondýnku, ale situace dopadla tak, že na místo dorazila asi 40-letá tlustá cikánka. Okay. Řekl jsem si, abych nedělal ostudu, že díra jako díra, ale jelikož strašně smrděla, tak jsem jí poslal se osprchovat. Sám jsem čekal v obýváku s ochranou v ruce, když najednou slyším z koupelny řev a ránu. Přiběhl jsem a ona si bohužel zřejmě zlomila nohu ve sprše, když uklouzla. Musel jsem jí zavolat sanitku, no a z ostudy jsem měl kabát před celým naším domem, který byl plný důchodců, kteří už dávno věděli, kdo ke mně přijel. Nyní jsem stále panic, ale už mi to vůbec nevadí. Nevím, na co tady reagovat, jestli na samotnou story, nebo na to sakra, že tam přijde ženská úplně jiná, nebo jestli reagovat na to, že celý barák důchodců okamžitě ví, kdo k vám přijde. Důchodci vědí, dámy a pánové, všechno. Oni vědí i to, co nevíte vy o vás. Všechno vědí. Věřte mi. Vím to. Jdu po schodech nahoru a oni přesně vědí, jaký mám nákup. Vědí to. A to mám neprůhlednou tašku. Ale oni to vědí. Tak, jdeme na další příběh. Svým poprvé bych chtěl rozbít mýty ohledně toho všeho kolem. Moje poprvé proběhlo naprosto v pořádku, popravdě pro mě osobně dokonale. Byl jsem s partnerkou, která mě dokonale chápala a já jí. A jsem s ní doteď. Naše poprvé probíhalo tak, že jsme byli spolu v kině, mý rodiče nebyli doma a tak jsem ji pozval ještě k sobě na čaj. Přiznám se, čaj nebyl můj záměr. Už jsem byl připraven, koupil jsem si ochranu a doufal, že něco bude. Nakonec bylo. Jak jsem psal, vše proběhlo úžasně a od té doby jsme se rozuměli o něco lépe. Ale co bych chtěl zmínit je, že po svém poprvé nepřichází žádný okamžik osvícení nebo okamžik toho, že najednou jste víc muž nebo něco podobného. Celý tenhle proces je o nervozitě a o všech emocích okolo, ale nic se potom nemění, nebo aspoň já jsem nic podobného nezažil, jaký jsem byl, takový jsem byl a zůstal. Nakonec člověk dospívá na základě zkušenosti a ne tím, že o to přijde. A já musím s tímto člověkem naprosto souhlasit. Nevím, kde se tady vzal mýtu, že jakmile prostě o to nepřijde, tak do té doby nejste chlap nebo žena a že jenom přitom dospíváte. Rozumím tomu, samozřejmě, když se podíváme do historie, tak hodně se tohle to bere z kmenů, kde oni tohle to brali jako nějaký proces přechodný pro muže nebo pro ženu, ale v základě se pro vás, dámy a pánové, absolutně nic nesmění. Takže není zapotřebí na to spěch a není zapotřebí žít tím, že tohle to všechno musíte už stihnout ještě než vám je 15, jinak prostě nedospějete. Ne, nic se nemění.
mění. Dáme se, dámy a pánové, poslední příběh. Bylo mi 15 let, když mi k sobě domů pozvala nejhoštší holka ze třídy. Nikdy jsem nevěřil, že by mně se mohlo něco podobného stát. Dívali jsme se na film, když mě poprosila o to, abych jí udělal masáž. Orsil jsem se potem, ale masáž jsem jí udělal. Ale okamžik, který jsem nezvládl, byl, když mi řekla, ať jí sundám podprsenku. Lekl jsem se, sebral jsem se a utekl pryč. Potřeboval jsem několik dní na to, abych to vstřebal a zpracoval to. Po několika dnech jsme se sešli znovu a proběhlo to, co jsme oba chtěli. Dodnes s danou dívkou se scházím a s humorem vzpomínáme na tento příběh. Musím říct, že je to z jisté stránky hezký příběh, protože a hodí se na ukončení dnešního videa, protože je to zároveň vtipný a zároveň se dokážu vžít do téhle role nebo do téhle situace, kdy zkrátka jednoduše ten kluk byl natolik nervózní, že možná opravdu tam šel jenom s tím, že se podívá na film a pak najednou zjistí, ne, není to jenom o filmu, bráško, seš tady prostě, protože to tak má být. No. Několik dní to zpracovává, pak se vrací jako king. Jo, dámy a pánové, tímto bych ukončil dnešní video. Děkuji vám za vaše příběhy, za vaše sdílení a jak jsem říkal, pokud chcete další díl, tak víte, co máte dělat. Nezapomeňte kliknout na odběr, kliknout na zvoneček, aby vám neuniklo žádné další video. Užijte si krásného, pozitivního života se vším, co vám nabízí a se všemi zážitky, které vám přináší. Já se na vás těším zase v příštím videu. Zatím ahoj.